Jakub Stařík už naznačil, že dnes to je spoura týmu z VSM ligy. My se můžeme podívat také do Jihlavy, protože tam už je dohráno utkání Jihlava Kladno. A jak říkám, Kuba Stařík lehce naznačil výsledek a jaký doopravdy byl, na to se ptám Michala Dimitrova. Michale, jak to tady dopadlo v Jihlavě? Víme tedy, že Kladno zvítězilo a já přidám ten přesný výsledek. Bylo to 2-0 pro Rytíře a hlavní hvězdou tohoto utkání byl Lukáš Cikánek. Muž s číslem 33 pochytal všech 33 střel Dukly a po skvělém výkonu brankáře Kladna tedy má Kladno první nulu v baráži a především důležité 3 body, třetí vítězství v řadě, ke kterému Rytíře nasměroval Adam Kubík gólem v čase 3:47 po přidávce od Davida Tumy. Kubík prostřelil Jakuba Škarka a připsal si už 4. gól v baráži. Jihlava od začátku počítala střely, ale gólové šance jsme viděli hlavně na straně Kladna. Tohle je polovina utkání a střela Davida Šticha v přesilovce, která se odrazila od tyčky. V 35. minutě měl velkou šanci na vyrovnání Filip Seman, který získal kotouč na Svedlundovi a pelášil dopředu. Jasná gólovka, ale Lukáš Cikánek předvedl klíčový zákrok utkání. Klíčový proto, že Kladno v úvodu třetího dějství odskočilo na rozdíl 2 branek. Těsně po skončení přesilové hry rozehráli pohlednou kombinaci Miloslav Hořava, Jan Klos a David Tuma, který zakončoval do prázdné brány. Třetí gól Tumy v baráži 0-2. Dukla dělala, co mohla a měla šance. Lukáš Cikánek si připsal několik důležitých zákroků, jako třeba tady při střele Richarda Diviše, a pomohlo mu i štěstí. Michal Hlinka vlétl do pásma a ke gólu mu chybilo pár centimetrů, puk se odrazil od břevna. Nepřekonal kladenského brankáře ani muž, který mu dal v této sezóně už 4 branky, Petr Straka. V poslední minutě trefil připraveného Cikánka, který tak opakuji vychytal 33 střel Dukly Jihlava. Kladno má 3. vítězství za sebou a 12 bodů v tabulce, stejně jako Karlovy Vary. Dukla Jihlava poprvé vypadla z té dvojice, která se udrží, respektive postoupí do extraligy. Tak zatím velmi zajímavé pořadí v baráži, protože na prvních dvou místech jsou týmy, které postupovaly přes play-off VSM ligy, a teprve na 3. místě Jihlava, na 4. místě Litvínov. Tak Pavle, ty jsi měl dneska hokejem nabitý den. No, to jsem měl a já si myslím, že v té baráži do poslední chvíle nebude rozhodnuto a že je před náma 5 kol a na ty si můžeme těšit. A taky je před námi spousta zajímavých přenosů na ČT Sport.